Tak ahoj lidičky, Ahoj. zdravíme vás u 3. dílu 2 generace A a jeden jeden mikrofon. mikrofon. Vedle mě sedí Sára A vedle mě sedí moje teta Lucka. a dneska bude téma Rasismus. rasismus očima 2 generací. Generací, ano. Takže Lucko, setkala se s rasismem v tvém životě? Ale abych ti řekla já pravdu, tak za moji dobu v mých letech nebyl tak velký rasismus, jako je teď. Já jsem chodila do školy, kde byli sami cigáni. Sami cigáni tam byli. Takže my jsme ani nemohli mít jakoby, že rasismus. No. A myslím si, že tu dobu, jakože v mojich letech, se ještě ani tolik neřešil rasismus. Třeba u mě. Nevím, jak to bylo třeba, já nevím, třeba za mého přítele, za jeho dobu. Nebo a já říkám tu moji dobu. Že třeba u mě ve škole a venku rasismus nebyl. Protože já jsem se bavila se samýma cigánama a takhle, jo. Ale když řeknu třeba, že když jsme šli na diskotéku, tak tam už ten rasismus byl. Třeba šli jsme tady do Kanady, do Inferna a už tě nepustili. Proč? Protože jsi cigán. Jo. Jak to, že před tebou byli Češi, pustili je. Šla si ty a už chtěli klubovou kartu, no. Proč to takhle je? Proč? A pak se divějí ty lidi, vlastně ty lidi, Češi se vlastně divějí, že proč cigán nechodí do práce, proč cigán nemá jenom školu a takovéhle věci, protože cigán chce jít do práce. No jasně, jenom že k tomu nemá prostě ten přístup. Ty Češi jim to nedovolej. Ano, chtějí do práce, zavolaj, nebo jdou do ty práce. Jenom vidí cigána, ano, uděláš pohovor a řekl ti, my vám dáme vědět. No, to se stalo i mně, tak jako kolikrát jsem měla jít na pohovor. Jo, jdu na pohovor, tady to, vidí, že jsem cigánka, tak jako schválně, pojďte se podívat tohle a my vám dáme vědět. A ano. Nic. A to všude, ve škole, ale čím víc ta doba jakoby jde nahoru, tím větší rasismus je. A není to jako, že jenom proti cigánům, že máš víc národností a prostě jsou rasisti. I třeba, když to řeknu tak blbě, já nevím, jak se jim říká, ale černoši třeba. Vím si, že černoši mají to samé jako cigáni. Jo, to jsou jak cigáni, no. Hele, my jsme byli jednou s přítelem v Mekáči v Karlových Varech. Seděli jsme vlastně venku na těch vozíkách, že jo, jsme byli a čekali jsme na Mekáč, že nám přinese Nikola Mekáč. No. A byla tam černoška, šla vlastně s hamburgerem ven. Hele, a už na ní ukazovali, koukej, ona je černá, hele, ona je černá. Mami, a proč ona je černá? Proč to tak je? Nebo víš, co nechápu? Jak malé dítě, třeba ve věku 9, 10, 12, ví, co už je rasismus. Jo, ví, co to je rasismus, protože v tom vyrůstá a je navedený od svých rodičů. Ty rodiče v tom takhle žijou. Že prostě cigáni ne, Vietnamci ne, černoši ne. Ano, ale zajímavý je, že na všechny národnosti rasismus je. Ale na Čechy rasismus není. Proč nikdo nenadává na Čechy? Proč? Češi jsou rasisti, největší rasisti. A ještě jednou ti chci říct, co se nám stalo. Že jsme s Nikolou, byli jsme v parku s dětma, ne? No. A šli jsme ti a naproti nám jdou 2 malí děti, prostě 2 malí kluci, 10, 12, dejme tomu. A šli jsme také okolo ně a ty jeden druhý mu říká, hele, vyhni si, ona ti může něco ukrát, jako na mě. Yeah. Vyhni si, ona ti něco může ukrát. No to, i když tomu klukovi bylo 10 let, já jsem na něho zařvala. Jakože co si to dovolí ke mně, že protože jak ty můžeš vědět z pohledu, že jsem cigánka? No. Jak? Já nejsem černá a i kdybych byla černá, proč bych ti teď měla venku okrat? No. Proč? Proč ukazují na cigáni? Pozor, to lidejte si peněženky. Jo, tak to je, no. Cigáni kradou a tady to. To sami pro nájem. No, tak to úplně volala jsem, scháněla jsem pro nájem, teď jsem volala, scháněla jsem přes stanici pro nájem, ne? Volám, říkám, že jako za ní jsem volala, ne? Je pracovitá, chodí do práce, v Německu pracuje, její přítel chodí do práce. No a můžu se zeptat Romka, ano, děkuju, naschle. No, schvál. Nestačilo, že jsem řekla, že chodí do práce, má smlouvu, chodí do Německa do práce. Stačilo říct Romka, děkuju, naschle. Konec prostě. Po telefonu. Proč to takhle je?
Nestačí, že ten cigán chodí do No práce? to nestačí. Si vem, že dnešní děti, co se vyučí a jsou fakt, že vyučený mají vysoké školy, stejně na to budou koukat jako na cigána. Ano. A stejně prostě budou rasisti, budou tě urážet v práci a jsi dospělý člověk, udělal si školy. Stejně na to pojedou. Vím si jenom, že Češi nezvládnou to, že cigáni jsou nadaný. Že cigán nemusí chodit do hudební školy, Jo, je to tak. nemusí chodit na klavír a na takovéhle věci. On se s tím narodil, on má prostě boží dar, že prostě umí hrát na klávesi, zaspívá ti, tak prostě normálně odpadáváš. Jo. Ale to už gáče nevidějí. Ne, neviděj. Že prostě máš ten talent, že prostě zaspíváš, umíš hrát na ty klávesy, nebo jsi chytrý, máš školu, máš univerzitu a nevím co, všelaky ty záchvaty. Ale prostě i tak ty Češi to řeknou stejně, jsi cigán. Jsi cigán, tak neuděláš nic. A dneska prostě seš cigán, nedostaneš se do práce, Nemáš byt, nenajdeš si byt. nemůžeš bydlet, nemůžeš žít, Ne. nemůžeš chodit do práce, nemůžeš jít na diskotéku, nemůžeš se bavit, protože cigáni všude, teda Češi, vidějí furt toho cigána za zlý. To samé. Když píšeš na Facebooku, co řeší? Gramatiku. Jo, gramatiku. Ale Ole, Gáďo se nesplete, on spal v knihovně. Jo, všichni Gáďo on spal v knihovně, takže on ví HKRDTN a dvojitý Z. No. On ví, kde se to Ani píše, věděj. ale cigán neví. Ne. Cigán neví. Oni umějí jenom, víš co, nadávat, ale pochválit neumějí. Ale to bylo, jo, ten cigán umí zpívat, umí třeba hrát, nebo má školu, chodí do práce. To, že málo kterých takhle jako by Čechů, který jsou fakt, že normální. Máme takový kamarády, známe takovýhle, co jsou fakt úplně normální. Já řeknu na rovinu za sebe a může to se na mě zlobit, já nejsem rasista. Já nejsem rasista, ale o mě lidi to hodně vědí, že já nemusím gáčet. No, já to řeknu na rovinu. Teď mi budete psát, jo, jsi rasista. Nejsem. Mám ráda gáče odsaď pocať. Prostě odsaď pocať mám ráda gáče. Ale nemám ráda takový, který prostě soudí, aniž by toho člověka poznali. Přesně. A tohle se objevuje všude. A proč se nemluví o gáču? No. Proč nikdo neřeší prostě gáče. Že třeba nechodí do práce, venku je, bezdomovec je. A nebo proč se nemluví o tom, že když koukáte zprávy, vidíte ve zprávách, že by cigán znásilnil dítě, nebo malinký dítě veme znásilní, nevidíte tam cigána. A zlobte se na věčky, jak chcete. Nevidíte ve zprávách, aby se řešil. No, Romové zrovna teď znásilnili 2roční dítě. To neuvidíš. Nebo 10letý dítě. Ne. Všude jsou Češi. A to se na mě můžete robit, jak chcete. Všude jsou Češi. Jak znásilnili, přepadli, unešli, uchyláci. Však i ten film, jak je, ne? To v Tísni, jak tam jsou ty starý uchyláci. Byla jsem v kině, poslouchejte, byla jsem v kině. Byla tam to v síti, nebo v síti, no. Já jsem to nechala, plný kino bylo narvaný. Byla jsem tam s rodinou, oni na mě nedávali, že mám být ticho, ale já jsem to nedala, protože já jsem taková, že omluvím na rovinu. Já jsem byla ticho, koukala jsem to, dokoukala jsem to, byla jsem ticho. Jakmile jsem, dokoukala jsem to a řekla jsem si, jak tam bude cigán, OK, budu ticho. Ani v jedné v té sérii nehrál cigán, že by oblboval dítě, setkal se s ním, chtěli za... Všude byli Češi, ale starý. Jo, starý uchyláci. 60, no, tam jsem doma babku. No. A normálně psal 12 let, což jí chce. A tady to. A já přes celý kino jsem začala řvát. Viděli jste tam někde cigána, že by také psal? Říkám, ne, to děláte vy Češi. Já neříkám, že všechny Češi jsou stejní. Já taky ne. A to samý cigáni. Všichni cigáni nejsou stejní. Jsou cigáni, kteří jsou degeši. No, ano. To uznáme i my. I my uznáme pravdu. No. Jsou slušní cigáni jsou degeši. To sami jsou hodný gáče a zlý gáče. Ale víc jsou těch zlý gáče. No. Víc jsou zlí. Protože jednu věc ti řeknu. Řeknu teď jednu věc. Třeba jak je ten dynamik. Proč na něj všichni nadávají? Jo, dělají se těho srandu, že když bude zpívat, bude pršet. No. To děláme i my. Jo, ale zase uznáme na druhou stránku, že je frajer. Ano. No, i když prostě ho neposloucháme, nebo tak. Boxuje. Prostě udělal si život, sportuje. No. Prostě a nikdo na něho nevzlíží, že prostě je ten frajer, že něco dokázal. Všichni ho urážejí. Jo, tak chce zpívat, tak bude pršet.
No tak Ale to už mluvíme zase neviděj. i my, I my, ale zase si řekneme zase na jo. druhou stránku, Děláme jaká si je to. pravda, Ale že je frajer. ano, dokážeme říct tu pravdu, že co on musel pro to udělat, aby se dostal tam, kde je. A taky to určitě neměl těžké, No to tak lehký, protože je cigán. No jasný. A víš, proč ho odsuzujou? Protože je cigán. Hmm. Kdyby to byl Čech a dělal by tady to, co dělá teď Dynamik, no tak to je frajer, on dokázal, on to, no teď nebudu zkazovat, protože proč? Protože je cigán. No ale nejhorší je, že cigáni jdou proti němu. Že to není, Ano, že přesně gádže, že cigáni Ano. jdou proti cigánu. To je nejhorší, že jak může jít cigán proti cigánu? Proč neřekne cigán na cigána? Jo, jsi frér a ukazuješ nám, cigánu, nebo jak se to říká, Že vlastně ukazuješ, že všichni cigáni nejsou stejní a že No. prostě něco dokáže v tom životě. že jako Když chtěj. no Reprezentuje. záchvat, reprezentuje, Reprezentuje čaje. reprezentuje, No, anglicky to no, řekla. já mám to v angličtině, když tak, když budete chtít, jaký do komentářů. Hlavně něco pro děti, jakoby. Máme tady přítele, kterému dáváme slovo. Ale já nevím, jestli to bude slyšet, takže... Já vám tu řeknu, co říká přítel. Přítel No. říká, že dává vzor dětem. Ano. Dětem, že by děti, jakoby, ne, že měli by si z něho vzít vzor ten, že třeba, ty nějaké lidi si řeknou, jo, ale vy nevíte, že Dynamik je sprostej, nadává a tady to, ale on se brání. Ne, on se brání, protože když mu začnou tam lidi nadávat, ona ty nespívej, nebo tohle, nebo tamhleto, jak se ten člověk má bránit? No jasný, tak to je obrana každého člověka, že jo, nenechaj si všechno líbit. Ano. No. Ale prostě ukazuje těm dětem, že prostě nemají fetovat a dělat blbosti, že se to dá i takhle. Jo. Jinak už dělat to. No. Jo, má a ukazuje tím dětem cíle, že prostě lepší je sportovat, lepší je rapovat nebo zpívat, než prostě brát drogy, hůle, to samé ten Bobby. No. On taky. On je, to je fakt frér, u cigánů je, on Bobby je jakoby frér. legenda, protože on ukázal úplně tím dětem, i ty texty, co dává do těch písniček, tak ukazuje tím dětem, že jak to je v tom světě, jak to má být v tom světě, prostě všichni se ho poslechnou. No. A o tom to je. A to ty Češi si to nevážej, že ty cigáni něco umějí. Jo, protože Češi odsuzují každého cigána do stejného pytle. Prostě cigán si cigán, tak prostě jsi cigán a jedno, co děláš. I kdyby si byl inženýr, nebo já nevím, pracoval tam někde s Babišem, tak jsi prostě cigán. A neuděláš s tím nic. Jo, je to tak, prostě je to, tady ta doba je furt, jak říkáme my, je zlá. A chceme vám na to ukázat, že nejsou všichni cigáni stejný, jak říkám, jsou i dekeši a jsou i Češi, kteří jsou dobrý. Já se třeba bavím já taky. s gáďema, tak řeknu na rovinu, bavím se, protože vím, že mají k nám nějakou tu úctu, ale zase jsou gádže, kteří ti řeknou, no nechoďte k ní, nebo ona ti něco ukradne. Tak kde jsme? Kde jsme? Nebo na Facebooku napíše něco špatně? Gramatika. Ne, gramatika. A co bez Facebooku, ale co taky TikTok. No. Tam zapneš vysílání a okamžitě jedou. A cigáni do plynu a ty černá opice a jdi do práce a vy čekáte nadávky a tady to, anebo gádže nechodí na sociálku. Když jdeš na sociálku, každý tam byl. Víc gádžů na sociálce než cigánů. Každý byl na sociálce, nebudeme si hrát na něco, já jsem tam nebyla. Já jsem tam byla každý taky. Tam byl, a jdeš tam a vidíš sami gádže. A pak vidíš, jak ti uráží gádže, no vy čekáte nadávky a my na vás pracujeme a my za vás platíme daně. A tady to, aha, kam tak vy všichni gádže pracujete. My cigáni jsou doma. A nebo proč, jak říká tady Sára, zapne se TikTok, jako třeba Sára zapne se TikTok, přijde tam gáďo a začne jí proklínat. No. A začne jí nadávat do kluka malýho, do syna. Jo. Proč to je? Proč to hned okamžitě říkám, tak tohle není normální. Dobrý, nechám to, když je to normální, když mě uráží. Ale když tě začne proklínat a prokleje celou tvoji rodinu a tvoje dítě, tak kde jsme? Co to je tady to za stvoření? To je zlo. To už není člověk. Ten člověk prostě nemá nic jiného za práci, než si udělat fake. No a jede a proklíná, nadává. Ale co z toho mají? Já nevím, co dobrý z toho pocit. mají ty Češi, nebo já neříkám, třeba to nemusí být Čech, že jo, za tím fejkem.
Může to být cigán a Jo, nemusí, to jsou Češi, nevíme. když nadávají do cigánů. Ale aby ti řekl cigáni do plynu, No, tak kdo nebo jiný to je? takovýhle věci, No. tak jako, co to je? Jako to nejde, prostě svět také nemá být. No. Proč my cigáni máme platit, nebo my, tady ty slušní, máme platit za to, jaký jsou cigáni venku? Proč já mám platit za to, že já si jdu na diskotéku a nepustí mě, protože řekli, no vy cigáni, vy se tady perete, jak se budu padat na vozíku? No. Jak? No, protože to je ono. Hází všechny cigány do jednoho pytle. No, prostě jsi cigán, jsi černá, když nejsi černá, ty třeba zrovna vůbec nevypadáš jako cigánka, ale vědí to. A nepustí tě. A to samý ani Ukrajinci nepouštěli do Inferna. Prostě čistě jenom gáže. A cigány takový, že co byli kamarádi. Jinak nikoho. A to všude tak je. A nebo si vem, přišli ty Ukrajinci sem bydlet. Tak jim dali net, byt, Jo. dali jim bydlení, dali jim všechno a cigán jde a musí se prosit. Musí přinést 150 000 papírů, jenom aby dokázal, že prostě platí ten nájem a tady to. A stejně jich to nezajímá. No. Odkud máte tady ten byt? A jako odkud na to budete mít? No. A Ukrajinec přišel, no a okamžitě byt, bydlení, co 10 000 bydlení, 50 000 bydlení, kolikrát viděla papír na Facebooku. 50-40 000 bydlení, byty, okamžitě práce, však jdeš do práce a tam práce pro Ukrajince. No a ty už se nečapeš, už ani Češi se nečapou, jenom Ukrajinci. A nebo jsou v práci cigáni, mají normálně stálou práci, oni je vyhodí, protože aby nabrali Ukrajince. No, však tak to je. Kolik cigánů takhle vyhodili, nebo prostě lidi z práce, jenom kvůli Ukrajincům. Prostě je, rasismus je. A je čím dál tím víc horší. Tím víc to je horší. No. Tím víc to je horší. Vy si myslíte, že to cigán má jednoduchý v životě, ale nemá. Ale nemá. Prostě má to těžký, jak s prací, jak s bydlením, jak chodit ven na diskotéku a tady to, i když je slušně vypadá. Myslím si, že čistý, všechno. Umíš se vyjadřovat, umíš mluvit, nejsi degeš, voláš někam, tak tě prostě. odsouděj. No. I tak. Však jak tady je ve městě ten bar, tady lidi z Kadaně určitě vědí, jak je dýmka. Tam vejdeš a to tě normálně vraždí pohledem, viděj cigána. Tam není ani jeden cigán, tam jsou samý gáče, tam vejdeš a minule mi říkala asi Nikola, myslím, nebo někdo, že tam byli a neudělali jim ani dýmku, že řekli, že není. A přitom všichni tam kouřejí, tak jako kde jsme? A tomhle už se ukazuje ten rasismus, že prostě jdeš do restaurace a i tam už to je, v té restauraci. Záchvat by měli. No, smrtelnej. 8krát. Ale teď vy si teď říkáte, no ale vy jste taky rasisti, protože nadáváte na ty gáče. Ne, nenadáváme, my ukazujeme, jaký jsou. Jo, to není rasismus. Jaký jsou. Já říkám, jsou gáče i hodný. No. Neříkám, že ne, jsou. Ale většina těch gáčů cigány nemusí. A bojí se jí, normálně gáčů se bojí cigánů. No, nedivím se, protože nějaký fakt, jdeš na Bčko, jo, já ji tam teď neznám, protože já na Bčko nechodím. A třeba dělají ostudu, perou se venku, jsou zlí, tak já se ani nedivím některým tím gáčům, že se těch cigánů bojí. Ale tak první poznám to a pak soudím. Proč třeba já jsem šla do Inferna a mě řekl, no já nepouštím jenom na klubovou kartu, proč zrovna mě a mě jde mluvit, no vy cigáni tady děláte bordel. Ale ty bys tam dělala moc bordel. To já bych tam vytřela. Jedině, že s vozíkem bys tam dělala bordel na zemi. Tak já bych je tam přejížděla. No. Proč to tak je? Proč? Že jdeš někam a nechtějí tě nikam pustit. Vidí cigána, už jsi prostě pro ně odpad, jsi cigán, který krade, dělá zle. No a jak jsi to měla ty ve škole? Já jsem taky nezažila nějaký plně rasismus. Ti říkám, že ne, dříve to tak nebylo. Nebylo. Já jsem chodila do školy a mě nikdo nenadával, že jsem cigánka, protože tam chodili i cigáni. I prostě gáže, já jsem s nima vyrostla, že třeba 9 let jsme byli spolu na základce a nikdo nikdy, ty cigánko jedna nebo učitelky. Mě taky ne, ve škole ne. Nikdy, ti říkám, že prostě teď, jak ta doba jde nahoru víc, tak je to čím dál tím víc horší. I ve škole jsou rasisti, učitelky. Ve škole, jo, no, jako přítel třeba si zažil to, mi vyprávěl,
že on měl ve škole rasismus. On to zrovna chytil. Jemu nenadávali, že on je na vozíku, hej, ty jsi na vozíku a tady to. Jemu nadávali, že prostě, že jakože cigán a tady to. Přitom on má úplně český jméno, víš jak. A on ani nevypadá jako Ale cigán. on nevypadá jako cigán. A mu nadávali, že je cigán a tady to. No tak Míša chytil pod krk. No, to dobře udělal. No, on to zase měl ve škole. Ale to bylo tím, protože, jak říkám, jak máš dobrou školu a máš tam cigány, tak tam rasismus nikdy nebude. Je to tak, no. A jak máš gáďovskou školu, no tak máš rasismus. No, ale třeba mojí segře, Ivě, Čavivo, tak taky jak chodila ještě do školy, tak tam měla jednu učitelku, která byla na ní zasedla. A ona jí prostě furt neřekla jí to úplně doslova, že na cigány a tak, ale mluvila jí to, no, ty skončíš jak ty ostatní, budeš mít v 15-16 letech dítě a tady to, a že budeš mít cigánka, 2 kočárky a tady to. Nebo jak jí to řekla, že ve 25 letech. A já jsem jí řekla, kam ve 25 letech? Kam neříkám, by řekla v 15, OK. Kam ale 25 let je úplně normální věk na to mít dítě. A furt jí nadávala, furt proti cigánům, že ona se nevyučí. Kam i kdyby se nevyučila, kam můžeš si dostat daleko. Tam podívej na jiný cigány, nemají školy. A kde jsou, jaký mají baráky, kolik mají peněz, auta. A nemají školu, papír. K čemu tě papír? Dneska není roztrháš a co? Dneska je úplně ničemu ten papír. Jo, dobrý, máš papír, OK, že ukážeš, že prostě si něco dokázal. Ale co z toho? Ale co z toho? I tak tě nevemou. I tak seš cigán. I tak tě nikam nevemou. No, tím ty se ukážeš papír, že jsi ten mindžimirský ten. Mindžimirský a ukážeš to, že jsi... A co z toho? Nic, protože jsi cigán. Si že fakt třeba bude kluk, který půjde na školu, bude chtít třeba dělat inženýra nebo policajta. Bude si na to dřít tolik let školy, tady to vyjde 22 let mu půjde do školy. Bude do práce teda a budou na něj koukat, ty jsi cigán. No, a jak ho budou odsuzovat venku? On bude v práci, bude ven jako policajt a bude tam mít cigány nebo gáč a už na ně pojedou. Ty jsi cigán, ty mi tady nebudeš rozhodovat. Jo, tak je to, jasně, že také to půjde. No. Také to půjde, ale teď si vím, že teď je rasismus. Ale až vyroste Davidek, no, tak to bude úplně. Nebo Lauriška, nebo tak, děti, tak to bude ještě větší. Tak oni budou, víš co, ty děti budou chudáci. Jo. Ale myslím, že Lauriška je bílá, má a kluk oči. Taky, holky jsou jak gadžiky vypadají, kluk to samý. Ale stejně bude ten rasismus, protože vědí, že jsou cigáni. Stejně, prostě to tam bude. Prostě jsi cigán a tím to u nich končí. No. Tím to u nich končí. A nemáš nárok mluvit, nemáš nárok prostě něco dokázat, že ty jsi někdo, něco, neexistuje to. Oni už nevidějí to dobro, že ty jsi hodný člověk, že jsi něco dokázal, že něco si buduješ, že tam máš hezký v bytě, platíš si nájem, tak jako oni. To už vůbec nevidí tady to. Taky platíš nájem, máš hezký v bytě, tady to, ne, oni už to nevidějí. Prostě jsi cigán. Protože a nemáš oni mají ty cigány vyzobrazený tak, jako je třeba Chánov, nebo někde na Slovensku, na těch osadách, tak oni mají vyzobrazený cigány. Ale to, že cigáni žijou v moderní době jako teď, žijou tak jako oni, někdy i líp. Jo, je to tak. A neviděj to, neviděj to. Prostě jsi cigán a konec. Ale když přijdou k tobě, tak bude jenom koukat. Wow, ta televize, wow, vy máte PlayStation, jo. Já neodsuzuju Gáče, fakt ne. Ale Gáčo přijde k cigánům, tak normálně může lízat z podlahy. A normálně nebudou se ani štítit si říct, co jste vařili. A nebo uvidět skleničku džus. Co se slaví. A nebo řízky. No. Vy máte řízky, jo. Vy máte řízky, o tom my jsme měli na Vánoce naposledy. No. Je to tak, my říkáme jenom pravdu, to není, že jsme rasisti na Gádže, nebo takhle. Já mám to ráda. Je jenom pravda. Ne, já jsem řekla na začátku, že prostě nemám ráda, ale nemám ráda takový, co jsou falešný, vychcaný, červený a spocený. To vůbec ne, to už je úplně konec, to je tak Gádžovina přehnaná. No, takový nemám ráda, ne, že přijde prostě Gáďo, řekne ti čau, tady to se s tou baví normálně. Proč ne? Nebudu ti říkat, já se s tebou nebudu bavit, protože jsi Gáďo. Ty jsi Gáďo.
To Ne, co? když se on bude bavit slušně, No, tak já s ním taky slušně. A když přijde Přesně. tam a bude ti říkat, furt ty jsi cigánka, no tak já mu mám říct, děkuju. no. Bo já, no tam mě jedno backenda na krk. No, já se s tím Ale nebudu co ptát. úplně nesnáším je, když gádže nebo takhle ostatní prostě říkají cikáni. Jo, Ne, nemám to rádi. Cikáni, Cikáni, záchvat kam by no bodaj měli. by vás. Proč neřekou cigán? Nebo když píše, promluve ještě dobře cikáni. když ti píše, no, třeba když dá něco na bazár, nebo já nevím, něco prostě, a on ti říká, no, ty tkáni, no, mě bere tyfus. Tyfus mě bere. odpor tady to. Jak tam dá to Nejlepší k, tak- No, záchvat mě bere. Když tam dá ten k, tak jenom tady máš. proč tam nedá normálně g? Já taky napíšu gáďo, normálně. No a zase oni se za to uráží, že ty říkáš, že nedejte, že se Češi. A zase, to jak mám říkat furt Češi? Mně to nejde přes zubu. My jsme taky Češi. Jo. Nejsme Češi. Jsme Češi. Jsme Češi, narodili jsme se v Česku, tak jsme Češi. Tak já nebudu přece říkat jim Češi, nebo že jsou bílí. Oni jsou u nás gádže a my jsme u nich cikáni, bohužel. Cikáni. Ale jsme Češi, narodili jsme se v České republice a žijeme tady. Máme český občanství, nebo jak to říká. Směšně, máme české občanství, No. máme to napsané občance, že jsme se narodili v České republice. Ano. Takže byste nás měli nazývat Češi. No. Ne cigáni, to je už jenom tak jsme národnost. Národnost cigánská, no. Jo, ale Češi, vy nemáte národnost, vy jste prostě gáče. zmarnit. Ale cigáni jsou všude, po celém světě jsou cigáni, protože cigáni to ne, chodili všude. To jsou kočovníci, kočovali ne? Všude. Kočárky? No, kočovníci jsme. Kočárky jsme měli, ne? Ty govky. Ale je pravda, cigáni jsou všude. My jsme měli koně. Cigáni měli koně, kočárky, všecko měli. Ty vole. Ale proto se jim říká tkáni. Tkáni, no. Protože měli to kočárky měli plno. Kočárky měli, no. Chodili na žout. Ne, vidíte, že i my si umíme dělat srandu prostě z cigánů, chápete? Ale musíme vidět, jak, ne, že budeme útočit. Je prostě, ne, tady máš backenda. No. Ale tak, v klidu, ve srandě. Prostě cigáni jsou, jak řekla Sára, po celém světě. Jo? Protože jsou v Kanadě, v Anglii a nevím kde, v Africe, všude možně. Protože měli hodně kočárky. Měli hodně kočárky, koně, a oni všude chodili. Oni měli hodně kočárky. A jezdili si po světě a to je prostě, když si pustíte dokument, tak prostě o cigánů je hodně toho. No. Vemte si, že máte cigánský talent. Teďkon byl ten talent, nedávno jsem viděla na Facebooku. Máte cigánský talent, máte všelijaké tady ty máte. No. Ale proč? Protože No ale proč ten talent, že jo? Protože vidějí, prostě chtějí ukázat, že ty cigáni prostě něco umějí. No. Umějí, aby ukázali, jo, i cigáni něco dokážou a umějí to. Je to tak, no. Je to tak. A já jsem chtěla něco říct a už jsem na to zapomněla. Jo, to jsem chtěla říct, že. Ale už ty Češi, řeknu Češi, aby nenadávali, no. Ty Češi už nevidějí, jaký ty cigáni jsou. Jsou srdeční, nejsou lakomí, starají se o děti. Prostě mají postaráno o ty děti jsou vždycky na prvním místě. Jo, to je vždycky pravda. na prvním místě. To není, že některý, neříkám všechny, ale některý gáti dají děti do ústavu. Nebo mají radši psy než děti. No. Je to tak? Jo, mají radši psy než děti. Jo. Venku bude pes a pohledí, ty jsi krásná, a okolo dítě, tak se na ně ani nepodívá. No. No.
A my cigáni, my jsme srdeční prostě, To jo. máme rádi svoje děti, Hlavně milujeme jsme rodinu. pro rodinu. Ano, milujeme přesně. rodinu prostě, scházíme se jako rodina. Slavíme tady to Slavíme. písničky a kecáme furt a hlavně se máme rádi jako rodina. Ano. A nebo ti dám teďko něco, jo? No. Gáďa versus cigán. Jo? No. Přijde Gáďo, my jsme se už tak setkali, protože přítel má vlastně kamarády. Vidíte, bavíme se s Gáďou, protože přítel má. Ale nebudu přímo mluvit o nich, ale jsou třeba i jiný, jo? Přijdou a tak nabídneš jim jídlo okamžitě. Okamžitě chtějí jíst. Jo, Chtějí pravda. napít, najeděj se, no si dají nahoru, jsou jako doma. No ale přijde cigán na návštěvu a přijde cigán a někdo mu řekne, chceš najít? Ne, to já nechci. Já jsem A úplně jedl. když je křeč, Vůbec celý den já jsem žaludeční jedl. problémy. Do nemocnice půjde pak. Nevím, si nenapiješ se, protože proč stydíš se? Stydíš se, no. Také jsem to měla já s přítelem, když jsem s ním začala, ne? Začali jsme spolu a jeho máma mě vždycky volala do kuchyně jíst, ne? A já jsem se úplně styděla, ne? Úplně hamba. A ona dělala bramborovou kaši a řízek. A já úplně miluji bramborovou kaši a řízek, ne? Takže ona nabrala a ona dávala kaši a do misky dávala jakože řízky, že tady ať si veme, ne? No. Tak ona mi dala jeden řízek, úplně dobrý to bylo, ne? A úplně jsem si chtěla nabrat ještě. Říkám, ostuda už ne? A úplně křeč jsem měla a tady tam jsem mi říkala, chceš ještě jíst? Říkám, ne, a nechci přesat domů, hej, taky křeč, zvracela se špatně lidem. A mi říká, tak co cigáni ti nedávají najíst, nebo já? Ale já úplně křeč, to je ono, já jsem se styděla. No. Chápeš? Tak cigáni my to máme, no, když jdeme někomu na návštěvu, nebo i k rodině. Jo, stojíš v rohu, No. tak si tu Sedni si. tak si ani nesedneš, No. čekáš, až ti řekne sedni si. Nebo až ti dá napít, nebo až ti řekne, chceš něco jíst, tak po 2, po 3 hodinách možná, ale Káďo přijde a řekneš, chceš to, ale jo, dám si. Nebo chceš napít, ale jo, dám si. Takže Je to tak, je to Je. pravda, to znáte všichni. tohle tak to znáte všichni, funguje. že tak to je a nenadávám na to, nenadávám. Já jenom říkám tu naši zkušenost prostě. Já to beru jakože ve srandě. Přišla tady jedna holka, jakože Češka, ne? A měla jsem také na komodě bonbóny, ne? A my se bavíme, tady to nabídli jsme, jakože to, ona celý balíček snědla. Celý balíček, a já říkám, čak jsi nikdy nejedla? Celý balíček na posazení bonbónu snědla. A ale dej cigánovi toho bonbon, tak jsem jenom jednu. No, tak já už nechci, A jsem opět má chuť na druhou a řekne, já už nechci. Já jsem úplně plná, já už nemůžu. No. Tak to je prostě, my jsme jiný. Ale všichni cigáni tohle mají v sobě, všichni. Já jsem ještě neviděla cigána, který by přišel a byl by, víš, taky jak prostě Gáďo, bez očivej a tady to dělá si, co chce. Že si třeba řekne, mám hlad, No, naber mi, no. víš? Já jsem to, já nevím, já si to myslím, stydí, ten člověk sedí tak jo, úplně. já si myslím, že my cigáni, ať jsme, nevím, vodka, jsme všichni stejní. Jo, jsme, v tomhle jsme stejný, no. Protože jak mluvím s tebou, nebo venku s cigánama, nebo přijde cigán k tobě, tak všichni mluvíme stejně. Jo, všichni, Že úplně se ty hlášky stydíme. stejný. Že prostě nenajíme se, dokud prostě, ne hned, jo, neříkám, že tam třeba u někoho spíš, najít Jo, se. tak to jo, Ale aby takhle. si přišla a neřekla, A to taky nemám úplně hlad. trošku, ne? No. Tak jo. A úplně chce, úplně ne. hlad, prostě Říká, že já už nemůžu. Stěžíš domů úplně, si pořádně najíš. Jo, prostě my cigáni to tak máme, ale jsme srdeční, dáme všechno, dáme srdce, dáme, hlavně u nás jsou na prvním místě děti. Jo? Je to tak. Děti a potom, jakože my ženy to máme, že děti a potom chlap. A zase chlapi to mají, že děti a potom žena. No. My to takhle máme. Takhle to je u cigánů. Češi mají první psa, Češi mají psa, A pak potom chlapa a pak potom děti. možná děti. No, ale je to pravda. A já mluvím pravdu. No mluvíš zase. Jako... Prostě u nich je přednější pes. Jo. A kdyby mali 10 dětí, tak na první pes. Ona stane a plně dá psoví jíst. A potom možná děti.
Je to tak, No. ale je to prostě pravda, my nekecáme, my bychom si vymýšleli. Já to říkám tady, já mám tady zkušenosti, já tady bydlím v paneláku, kde jsou sami Češi a táta jde ven ze psem a oni šílejí. Oni jsou Jo, hotoví, úplně ježíš, ten je krásný, ježíš, až granule nám nosí do baráku. Bo táta říká venku, že nám nechce jíst granule. A já vám donesu, ona to bude jíst. A přišla za... ale dala, no počuraj se teď. Ona jí dala venku ochutnat granuly, ne, Elišce. A Eliška to snědla. A ona říká, tak já vám donesu ty moje granule, jestli to Eliška bude papa, tak si je kupte. Tak nám donesla do sáčku granule, ne. A ona to nějak nejedla. A jdeme ty na Silvestra k Leluně všichni, ne. A ona nás potkala venku, Káťa, a říká, tak co ta Eliška, papa ty granule. A ta říká, ne, papa, ona to má tam v sáčku, jednu snědla. Čaj, ona si dojedem přišla pro ty granule. ne. Ona říká, můžete, ona zaklepala, a ta říká, co je, co to? A ona, pane nápcu, můžete mi vrátit ty granuly, že Eliška je teda nepapa. Já jsem se málem pochcala, hej. Já nevěřím. Normálně přišla pro ten sáček. Tece. Můžete mi to teda vrátit, když to Eliška je papa, ale ono to tady bylo 14 dní, ona to chtěla vrátit. Ty krás. Říkám, že prostě Káťa jsou na psy. Je nic nezejméno psy. Jenom psy. To. No, A tady u vás úplně, tady, Jo. to je přehnaný. tady sami jenom, Tady, počem, dělej. tady jsou samý psy jenom, tady byly děti, jenom psy, všichni Jo. mají psy. Aliku, počem, pojď, jdeme už domů, nezlob. Ráno tady jsme měli souseda, ne? A on už chudák umřel. No a každý ráno, už 6 hodin ráno byl venku. A on Jo, měl psa a on mu celý život mu kupoval párek. Celý život. A on s ním šel ven a on šel do večerky jako první, koupil mu párek, dal mu to do huby a on mu říkal, vem si ten párek, vem si párek, celý den mluvil o párku. je. To jsme ho neslyšeli nějakou dlouhou dobu a já říkám Míšovi, ale párek tady není, a mu říkali párek, ne. Máma přišla a mu říká, že Káčo už umřel. Jo. Říkám, tak proč to není párek? Jo, tak to je, Gáče mají rádi psy, Jo. cigáni mají rádi děti, Gáče mají psy, A foci. manžela a potom možná děti. Děti, no. Hele, oni i psům vařejí. Jo, Oni radši vaří psům, než svým vlastním dětem. no. Lepší. Ale ne, zase ne všechny, nebudeme nadávat, abyste nám do komentářů neproklínali jste nás. Však to říkáme celou dobu, že ne všechny prostě. Jo. Jsou tak a tak prostě. Dejme tomu, že 60% gáčů je na psy a tak. Zoufili. Ale nejlepší je, když ti Gáčo řekne, ale ty jsi jiný. Jo, Ty jsi jiný Ty cigán. jsi jiný cigán, ty nejsi jako tam ty ostatní. Jo, ty chodíš do práce, ty No. jsi jiný. Takže tak to je. My jsme se s tím už setkali hodně, ty jsi jiný, ty nejsi jako tam ta cigánka. Jo. A přitom je stejná třeba jak já, No. jakože rozumově, tady to chodí do práce a oni ti řeknou, ale ty jsi jiná. Hm. No. Ale jako já jsem se taky osobně nesetkala jako úplně s rasismem. Já taky ne. Víš, že bych třeba měla jsem, dejme tomu, kamarády nebo nějaký vztah s někým, jako s gáčem nebo tak. A nikdy mi nenadával do cigánky. Nikdy. A tak ty máš i vlastní zkušenost, že jsi měla přítele, byl jakoby Káčo. Káčo, no. Bodaj by jo. Hej, no. No. Takže máš tak, tu ale zkušenost. zase už můžu mluvit o něm. Já nechci o něm jako mluvit, ale řeknu vám něco. Že ten chlap jde vidět, že je gáčo. Kdyby byl cigán, tak má úplně jiný srdce. Jo. A na něm se to vlastně celý prokázalo. Jaký ty gáče jsou, že prostě jim je jedno, jak to dítě, nebo nemají kvůli němu jako pro to dítě srdce. Jo. Neobětujou se pro to dítě, prostě cigán, některé teda, neříkám, že všechny, jdou a dřou se venku, aby přinesli pro to dítě prostě jídlo, aby mělo co jíst. A gáčovi to je jedno. Jo. No. Ale mě, kdyby jsi byla s cigánem, tak by tě nenechal. A když už by tě nechal, že by, protože se lidi rozcházejí, že jo, to je úplně normální. tak ale nemá zájem o tebe, ale má zájem o svého syna. Jo, je to Ale tak. Gáčo už ne. Hm. A co něco říct, Gáčo, v životě nenaučíš, aby žil ten Jo. tvůj styl života. Nikdy v životě. To prostě, že ty se máš dobře, že musíš mít peníze, že Jo. hlavně co jíst, ne. Prostě Gáčo zůstane vždycky Gáčo. Jo, je to tak.
Prostě To peníze na stranu, nezměníš. peníze na stranu, No. dovolená, na jídlo, nic, na Vánoce rybu, řízek a na se celý rok nic. Nevadí, ale jdu na dovolenou. A tak jako v tomhle mají třeba pravdu, víš, že šetří si peníze, jako to zase už přehání, že nejedě, jo. Ale vem si, že my cigáni žereme, No, máme auto, máme zaplatěný nájem, máme všechno a že si dovolíme jít na na dovolenou. dovolenou, no. Chápeš? Ale ten gáčo musí šetřit, jo, má 100 000 má na účtě, ale i tak si nedovolí koupit třeba drahý telefon Jo, nebo něco k dobrému jídlu, protože musí dát peníze. tolik šetří, účet. ale oni šetří sami na sebe. Ne, oni šetří na granule. Jaj. Tak Aby to je měli potom propsy. propsy. No, To až takový kupou ty Jo. velký pytle. Co? tak to je. Všechno, probrali jsme to tady zase No. nějak. Doufám, že vás to bude bavit, tady to téma, že nás hlavně Doufáme to. neodsoudíte, protože, jak říkáme, jsou zlí cigáni a jsou i hodní. To sami jsou gáče. Gáče. Jsou hodní a A jsou je taky dobrý. zlí. Že je to prostě 1:1, jakoby. Protože to tak je. Jsou Pade na fejky pade. a originál. No, asi tak je. Jsou Fake fejky a je A originál. ty originály gáče chápou ty cigány, chápeš? Ale ty fejky prostě nechápou a hrajou si na to a odsuzujou je. Proto říkám, nejsme rasistický. Mám gáče Nejsme. kamarády, mám je ráda, odsaď Někdy. pocať, ale prostě nemám ráda červený spocený gáče, co jsou na vysmátku. No, jako na vysmátku, přesně, to tam vále mi zbyla tu gátiku. No, já jsem ji malou zbyla. Hm. Nemám. Tak ona vidí, že jsem na vozejku, tam plno lidí, a ona se na mě rve a vidí, že jsem na vozejku, že sedím, že nestadu a na uhnu. Koupila jsem si piky, dala jsem za to 80 korun a ona mi to vylije, protože měla na zádech baťoch, by krvaně a i krev Hej. obylo. A jde a strká do mě. No, Nechcete oni mě? vůbec neberou ohled. Tak to nechápu, když někde jste, tak oni neberou ohled na to, že jsi na vozejku. Tak oni ti mají uhnout, ne ty jim, aby Přesně si tak. uhla. No a tady tím chci navázat, že by další díl, jestli byste měli zájem, pište do komentářů, jestli byste měli zájem, že by díl byl o mně, můj život na vozíku s přítelem. Řekneme vám, jaký máme život, jak to je těžký a co je dobrý a co ne. A možná i ten nějaké intimní věci. Tak To nesmí chybět, ty napište intimnosti. do komentářů, jestli by vás to zajímalo. Tak, Takže budeme končit tady to téma. no, dávejte nám Děkujeme. lajky zase, odběry, hodně nás sdílejte, nás vidí Přesně hodně tak. lidí, komentáře a jsme rádi, že nás sledujete. A dejte si na sebe pozor všichni. Hezky se všichni sdílujte se Sami všichni. sebe sdílejte, nás Sami ne, sebe- Ne. no, my nechceme. A vy se sdílejte. No a tímhle to ukončíme, tak se mějte hezky. Tak. A ahoj, nazdar, Čau. čau.